Takže ahojte lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude video teda, že vyrábím slez, ale proč tu třeba nemám barvy a tak, je to z tohohle důvodu, že ho budu mít jenom čistě bílej a tak. Takže jako první budete na vyrábění slezu potřebovat něco, v čem to budete míchat. Něco, s čím to budete míchat. Potom lepidlo. Já mám PVA glue, ale klidně může být i Herkules. Potom potravinářské nějaký třeba aroma, nebo jestli teda chcete, aby vám ten slez voněl, tak nějaký aroma. Jako další je potom borax. Já mám teda tady tenhle borax, celé krabičce, ale může být persil nebo pervol. A ještě nějaký krém nebo prostě mýdlo na ruce, takže tekuté. A ještě kdo chce, tak si tam může dát holící penu. Takže já si tady vezmu ten, v čem to budeme míchat. Dám si to nějak sem a jdu si dát lepidlo na misky. Já si budu dělat takový malinký, ale to je no. Tak. A to by stačilo. Já ho teda mám nějak tolik, ale já si myslím, že to bohatě stačí. Takže tak, nechci si toho lepidla moc vypotřebovat. Teďka si tam dáte trošku toho třeba na ruce, to mýdlo, tekuté nebo něco. Potom si tu dáme, vlastně zamícháme ještě. Tak, zamícháno. No, ještě tady trošičku. Tak, teďka si vezmeme něco, aby nám to tam vonilo hezky, ten slez. Já tam dám teda 3 kapky. 1, 2, 3. Moc se omlouvám, že mi tady bude pípat telefon nebo tak dále. Teďka, když už to máme, tak si to zamícháte. Jo, vidíte to, dobrý. Teďka, když už to máte zamíchaný, tak si vezmete ten prostě borax, nebo co vlastně máte na to zaktivování. Já mám teda borax. Pardon. A jdu to tam. Tak, už to tam mám. Myslím si, že se tam dá docela už dost, takže nevím. Každopádně chci ještě říct, že vlastně, když jako nemusíte, ale můžete, když vlastně si budete dávat PVA glue, tak se tam má dávat voda, ale zase nemusí, jo. Tam asi má málo borax, takže ještě si to musím namít. Já to nemůžu prostě. No, tak někdy stane. Říkej, že mi došla i voda v tom. Ne. Jak se to tam tak. Takže to teda nějak zachráníme. Tak, to teda už nějak takhle míchám, doufám, že to vidíte. Takže teďka moc nesleduju tu kameru. Takže tak. Tak. Teď si to
zamícháš do trošku. Tak. To hezky i vylepuje to mísko. Můžete vidět úplně, jak se to tady už snaží hezky vylepit. Nesnaží, ona se to i vylepuje. Ještě tady jsou nějaký drobečky. Tak, myslím si, že to je už tam všechno. Vidíte, jak to hezky vylepilo. A ještě tam teda dám. Ježiš, to už jsem tam zase dala hodně, takže tam to dáme pryč. Vidíte, už se to tady hezky říká. Já jsem chtěla sice takový bílej slez, ale mně se líbí, takže asi nemám vůbec problém. Ale jediný, s čím mám problém, že to trošku lepí. Takže bych tam ještě dala. Tak. Jako sice teďka jsem tam dala docela dost, ale ono to moc tomu uložen, no to moc nevadí, protože ono mu to takhle pomáhá, jo, takže tak ryš. Když celý ruce od toho, takže nějak tak vám to řeknu. Že by už to nelepilo. No nevím, jo, protože ten bodák se začne to jako dost. Já se teďka vezmu do ruky a pomíchám to tady. Jo, takhle. Jste si neříkali, že je tam něco, že ho dávám pryč, nebo že ho vyměňuju. Tak ne, au. Tak to. Jo, klidně ještě sem položím. Ale já si jenom tohoto následnu. Tak tady jsem si dala ten activator. Teď se to pomočíme. Každopádně, kdybyste si mysleli, jestli to je můj první slez, tak to není, jo. Mám jich o hodně víc. A třeba tento zelený, jo, potom mám Cloud Slime a tak dále. Každopádně, jestli chcete vidět moji sbírku, tak maximálně pár slez ukážu, ale to ukážu jenom na Instagramu asi. Takže myslím si, že většina z lidí, kteří mě sledují, tak znají můj Instagram, takže to nemusím ani tady screenshotovat. No, taky screenshotovat to nemusím, takže úplně nic. Dnes to tady vezmu do ruky, protože se tam dělá trošku blbě. Jo, už je dobrý. Takže výsledek je takovejhle, je bílej. Tak voní krásně po jahodách spíš. A není kliky, ale je natahovací. A teda je strašně měkký. Jakože strašně. Což je super. Že by trošku... Ne, to ne. No, každopádně myslím si, že bych mu dala... Tak, já nevím, asi... Ještě někdy lepí, takže tak 9 z 10. 9 z 10, ano. Ne, 9,5 z 10, 9,5. Takže fakt je to jenom takový trošičku.
Vidíte? Mám trošičku. A tohle by bylo z dnešního videa vše a ahoj!